Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu zaměřeného na ekonomickou situaci České republiky. Pozvání přijal Jan Mládek, který byl před listopadem 1989 členem Komunistické strany Československa a od roku 1995 je členem České strany sociálně demokratické. Je předsedou Fontes Rerum, Družstva pro ekonomická, politická a sociální studia. Zastává post stínového ministra financí ČSSD. Druhým hostem je pan Karel Havlíček, generální ředitel Sindat Group a předseda představenstva Asociace malých a středních podniků a živnostníků České republiky. Jan Mládek po výroku o živnostnících, parazitech na sjezdu ČSSD nyní s úsměvem přiznává, že dostal od poradců seznam 30 zakázaných slov, která by politik neměl říkat, a učí se je. V naší debatě pánové dostali prostor nikoli k rozebírání nevhodných slov, ale k zaujetí postoje podpořeného argumentací, jaká je aktuální ekonomická situace České republiky. Proč tomu tak je, jakou vidí prognózu do budoucnosti a jak si představují řešení zásadních problémů v podobě přicházející a prohlubující se recese nejen u nás, ale i v celé Evropské unii. Myslím, že všeobecný téma dneska, který se skloňuje, je to, jakým způsobem nastartovat případný růst. Mnoho toho, co jsme slyšeli z dílny sociální demokracie, pokud tedy sociální demokracie bude ta, která bude držet v rukou prapor a bude v příštích letech nebo po volbách ve vládě. A podle vašeho názoru by měly být jaký ty hlavní prorůstové opatření? Tak dobrý den, já jsem rád za tuhletu debatu. Já bych možná začal tím, v jaké situaci se nacházíme. Protože my se nacházíme v situaci, kdy česká ekonomika již 6 čtvrtletí klesá a 7 čtvrtletí už neroste. V prvním čtvrtletí letošního roku podle předběžných čísel došlo k propadu o minus 1,9% HDP. A myslím, že tenhle ten výsledek je o to smutnější, že sousední země zatím rostly nebo ještě rostou. A akorát ne Česká republika. Což vede k zcela evidentní domněnce, že problém je domácí, že problém je v domácí hospodářské politice, protože když sousedi mohli růst aspoň dosud, tak nepochybně mohla růst i Česká republika. A znamená to, že je třeba změnit celou řadu věcí, protože ten problém není zvenku, ten je primárně u nás. A to, co potřebujeme, je investice, ale musí to být investice, které budou primárně soukromé a ten veřejný sektor se bude pouze jaksi podílet na jejich stimulaci, na tom, aby byly větší. Jedno z takových věcí, která má i symbolický význam, je prostě vrácení Czech Investu k původnímu účelu, tak jak fungoval za doby své největší slávy za Martina Jána. Samozřejmě s určitým přihlédnutím k některým kritikám v tom smyslu, že je samozřejmě zapotřebí, aby Czech Invest stimuloval především výroby s vyšší přidanou hodnotou, s vyšším podílem vědy a výzkumu a samozřejmě také ve strategických službách. A z hlediska veřejného sektoru samozřejmě je možné hledat některé rezervy a nepochybně některé veřejné investice udělat, nicméně sociálně demokratická vláda se, pokud bude tedy ustavena po příštích volbách, se bude hlásit k tomu udržet deficit veřejných financí pod 3%, což je, řekněme, pro praktický účel minus 2,8. Ono je to v podstatě to, ke kterému se dopracovala Nečasova Kalousková vláda i dneska, protože oni teď změnili ten výhled a v podstatě pracují se stejným deficitem 2,8, neboť je zcela zřejmé, že to utahování té ekonomiky přehnali a že to je jeden z důvodů hospodářského růstu. Proč, na druhé straně může vzniknout otázka, proč to chceme udržet? No, protože jeden z mála úspěchů, která stávající vláda dosáhla, je nízká cena financování českého dluhu.
A samozřejmě já bych byl nerad, aby ta cena financování českého dluhu nějakým výraznějším způsobem stoupla, což podle mého odhadu bude zabezpečeno tím, že bude plněno to maastrichtské kritérium. Byť jako ten cíl je tak trošku symbolický. Kde jsou poměrně velké možnosti, je, že zatím není využit potenciál státních podniků, případně podniků, kde stát dominuje, protože se zapomíná na to, že existuje ESA 95, což je metodika pro stanovení, co jsou veřejné finance, co jsou deficity. A z toho se stala určitá modla, a když mluvíme o tom, že veřejný dluh nesmí klesnout pod 3% HDP, tak i máme na mysli metodiku ESA 95, což je nejenom stát, ale také státní fondy, zdravotní pojišťovny a také územně právní celky. Na straně druhé se zapomíná, že státní podniky tam nespadají. Takže když například Lesy České republiky použijí část svých 17 miliard na to, že budou plnit předmět své činnosti, to je spravovat lesní cesty, čistit lesy, případně se starat o to, co taky mají, protože oni tam mají ve správě také nějaké ty lesní toky, tak je možné generovat pracovní místa, aniž se o jedinou korunu zvedne deficit veřejných financí. V tomto případě Lesů České republiky je to ještě o to jednodušší, že oni mají ty peníze na účtu. Ale dokonce i ty podniky, které tam nenutně mají, pokud si udělají nějaké zadlužení, které bude přiměřené, tak i v tomto případě to v žádném případě nevchází do těch deficitů ESA 95. Čili tady stát nevyužil své možnosti, dokonce toho, co má, ale nesmí to samozřejmě dělat tak, jak jsou některé nápady současné vlády, že se ty peníze z těch lesů převede do veřejného sektoru. V tom okamžiku to začne být problém veřejných financí a zbytečně si komplikují život, protože tam existují výdajové limity a podobné věci. Další věci, o které bych chtěl mluvit, je podpora exportu. Já jsem strašně rád, že předseda české vlády je v těchto dnech v Rusku. Jedině bych tomu dodal, má asi tak 3 roky zpoždění pan předseda vlády. To je to jeho první cesta. A co se týče Číny, kam by také bylo zapotřebí dojet, tak se obávám, že to již do konce období nestihne, vzhledem k tomu, jakou politiku jeho vláda předvádí. Nicméně buďme rádi aspoň za to, Rusko platí lépe později než nikdy. A samozřejmě ta případná vláda vedená ČSSD by nasadila maximální úsilí na to, aby se rozvíjely i vztahy se zeměmi, s kterými nemusíme mít úplně shodné názory na kvalitu demokracie nebo na formy prosazování lidských práv. To neznamená, že na to nemusíme mít názor, ale jaksi Česká republika není velmoc, která by měla vnucovat své standardy, zejména ne zemím, které mají násobně více obyvatelstva. A ještě jednu věc bych zmínil, jsou to PPP projekty, to znamená pokusit se zmultiplikovat to množství investic veřejných tím, že se udělá partnerství veřejného a soukromého sektoru, který, pokud se to správně udělá, tak znamená za relativně málo peněz vydaných v daném roce, jsou poměrně vysoké investice. A abych ale ještě nezapomněl jednu věc, vedle té snahy podporovat jak investice, tak export jako naprosto zásadní otázku, vidím zákon o státní službě, profesionalizace státní správy, protože jaksi podle většiny studií fungování státní správy je jedním z největších úzkých míst České republiky a kvůli tomu máme špatné hospodářské výsledky. Je to daleko víc, ale tohle možná jsou ty základní věci.
Tak já rozumím. Pojďme to teď vzít postupně a teď já nechci, aby to bylo ve smyslu toho, že já se jenom budu tázat. Já myslím, že se shodneme minimálně na oblasti podpora investic. Je zřejmé a je to náš dlouhodobý názor, teď myslím názor Asociace malých a středních podniků, že máme-li rozhýbat ekonomiku, musíme rozhýbat investice. Víme, že HDP je tvořen pilířem spotřeby domácí, je tvořen růstem investice, je tvořen nějakým saldem exportu, importu. V tom si myslím, že máme názor velmi, velmi podobný. Za druhé, co říkáme, je to, že musíme vzbudit chuť zaměstnávat a vzbudit chuť pracovat. Já nechci používat fráze typu udělejme pružný zákoník práce, protože to jsou prostě takové obecné skutečně povídečky, uděláme ho pružný a když se pak zeptáme, co to vlastně je ten pružný zákoník práce, tak ne vždycky se na tom všichni shodneme. Já nemyslím, že je úplně nepružný, když to řeknu úplně natvrdo, ale faktem je to, že ne vždy je chuť zaměstnávat a ne vždy je chuť pracovat, jsou různé vytáčky, jakým způsobem prostě to ošedit, a to je jeden z hlavních problémů. Pokud zde nebudeme vzbuzovat ve smyslu firem chuť dále zaměstnávat a zaměstnanci nebudou mít zájem o práci a budou si radši stát na sociálním úřadě a budou žádat o podporu, tak to je jeden z největších problémů. A teď už se dostáváme k tomu, kde se nemusíme shodnout, protože to další, co my tvrdíme, je, když nevzbudit chuť platit daně, tak alespoň nevzbudit nechuť daně platit. Jsme zatím slyšeli, že vaše vláda, pokud bude, tak má spíš tendenci daně zvyšovat, nebo minimálně je tendence diskutovat o paušálech, snižování paušálů, což v důsledku znamená vyšší daně, případně zvyšovat daně korporátům, větším společnostem a tak dále. A ono to částečně naráží i na to, co jste říkal v tom slova smyslu o zákon o státní službě. Já rozumím tomu, že může být tlak, například v Německu jsou vyšší daně, například zejména u těch živnostníků OSVČ, ale popravdě řečeno tam taky ten stát funguje, tam ten stát vytváří určitý servis, vytváří službu, tam ten podnikatel je zákazníkem se vším všudy, co k tomu patří, a do určité míry je velmi často i rád, že může být solidární vůči ostatním. U nás prostě ten stát nefunguje. A teď, když to celý zabalíme, tak si řekněme fajn, tak budou vyšší daně, ale budou současně firmy, které budou platit vyšší daně, investovat? Budou firmy, které platí vyšší daně, rádi zaměstnávat? Vracím se k těm prvním dvou bodům, který jsem říkal. Čili teď jde o to zabalit to a taky to umět prodat, aby to nezůstalo jenom u těch frází, protože ono to zní všechno hezky, ale co dál? Jasně, já to taky vemu po pořadě. Tak především na slovní spojení, jakože něco vyřeší pružný zákoník práce, začíná být alergický. A stačí si udělat jakékoliv drobné srovnání a zjistíte, že česká praxe, když možná ne vždycky zákonník, ale česká praxe je neuvěřitelně pružná. Jako, když se podnikatel rozhodne, tak udělá reorganizaci firmy a během jednoho, dvou, tří měsíců ty lidi vyhodí, a to s minimálním odstupným. A rovněž také neplatí ono Keynesovo, že mzdy jsou nepružné směrem dolů. Od roku 2009 jako v řadě odvětví ty mzdy poměrně dramaticky klesly. Ono to má pozitivní stránku, že se udržely jednotkové náklady práce, udržel se export, ale já bych byl radši pro to, aby se to řešilo spíše po tom německém způsobu, protože německý způsob byl takový, že za kancléře Schrödera zavedli Hartz IV, který v podstatě, když to zjednoduším řekl, budete dostávat stejnou mzdu a více pracovat. Čili oni ty jednotkové náklady práce a tu konkurenceschopnost udrželi primárně zvyšováním produkce, produktivity, a nikoli v tím, že stahovali ty mzdy. Aspoň je udrželi ty reálné mzdy. Co se týká, ano, zaměstnávat, to je strašně, strašně důležité, ale pak je tady ten obrovský problém, že tady byly vytvořeny pobídky přecházet z řádného zaměstnání na nejrůznější formy jiné, které umožňují platit výrazně nižší daně a případně neplatit sociální pojištění. Ono to teda totiž není jenom
Jenom ten živnostenský list, ono to jsou taky dohody o provedení práce, dohody o pracovní činnosti, které vedou k tomu, že ti lidé platí 15%, v případě studentů dokonce nulu, ale nemají samozřejmě žádný nárok na důchodové pojištění, protože ho neplatí a samozřejmě nepřispívají nic ani na zdravotní pojištění. A tohle to je něco, co vyvolává obrovské problémy, protože to se nedá udržet jenom administrativně. A u nás je problém, není problém práce na černo, ale práce na poločerno. Ta je bohužel v některých oborech dost rozšířená, totiž že ty lidi pracují pouze na minimální mzdu a zbytek dostávají takzvaně hotově. Ne takzvaně dostávají hotově. Já si myslím, že kromě toho souhlasím s tím, že by to všechno mělo být zabaleno v nějakém balíčku a že samozřejmě ten, kdo platí daně, má taky právo žádat fungující stát. Protože tady, a zejména teda naše politická konkurence zvaná ODS, tady prosazuje takovou jako patologickou společenskou smlouvu, kterou já čtu takhle. My vás necháme neplatit daně a vy se nestarejte o to, jak vládneme. A výsledek takovéto patologické společenské smlouvy je potom ten neutěšený stav, ve kterém se nacházíme. A samozřejmě potřebujeme funkční stát a potřebujeme také spravedlnost, protože víte, upřímně řečeno, vůbec nejlepší by bylo nezvyšovat žádné daňové sazby a prostě zajistit, aby všichni, kteří mají platit daně podle stávajících zákonů, je skutečně zaplatili. A ne to nechat tak, že je to na odhodlání jednotlivých plátců daně, případně i na jejich drzosti, že někdo ty daně řádně platí, jiný je neplatí částečně a jiný je naprosto otrlý a je schopen dát si tam téměř cokoliv. To rozhodně nezvyšuje sociální soudržnost společnosti a proto jedním z našich priorit je zavedení fiskálních, teda registračních pokladen z fiskální pamětí, protože to by mělo zlepšit férovost. My nemáme vůbec žádný problém s tím, že když někdo nevydělává, tak prostě neplatí daně anebo platí jenom minimální sociální pojištění. Horší je to ze situací, když někdo vydělává a dělá to samé. Protože v onom zmiňovaném Německu, a když chtějí podpořit tu ekonomiku, tak udělají Kurzarbeit, nebo i udělají některé výhody pro OSVČ. Ale není to tak, že výhodu má takovou, jakou si kdo urve, ale výhoda je taková, jakou se stát rozhodne, že udělí. A v tom je ten drobný rozdíl mezi námi a Německem. Já v zásadě s některými věcmi i souhlasím. Co se mi pořád nelíbí, je taková ta hra na takzvanou spravedlnost. To já mám furt pocit, že to je spíš trošku politický kliše. Snažit se prostě ty lidi dostat do určitý lajny a pokud někdo má více, tak na ně ukázat a ještě si na něco najít. Protože ano, ten systém není zcela spravedlivý. Obecně kapitalismus není naprosto spravedlivý. Finanční kapitalismus spočívá v burze, burza není úplně zcela spravedlivá. Ne vždycky můžeme říct, že ten nejvýkonnější má nejvíce peněz. To prostě tak je to otázka do určité míry nabídky, do určité míry poptávky. Pokud jsme řekli, že někteří jsou na tom výrazně lépe, a teď jste třeba i naznačoval, že někteří jsou na tom téměř jako v ráji, druzí jako v pekle, tak potom já se ptám, proč ti, kteří na tom jsou v uvozovkách jakoby v pekle, nejdou tedy do toho ráje, nezačnou podnikat. A to by byla asi nekonečná diskuze. Pojďme to spíš svíc k tomu, jaká teda bude pozice podnikatelů osobně samostatně výdělečně činných, protože o tom byla i ta diskuze v posledních měsících. A vůbec pojďme se pobavit o tom, jaká je jejich role dneska, jaká bude jejich role za 5, za 10, za 15 let a jaká byla třeba před 5 nebo 10 lety. Protože když se podíváme, kolik z těchto lidí celkově vybereme daní, to jsou
prostě zlomky. A mně se zdá, že se hrozně moc diskutuje o tom, jestli má být paušál 60% nebo 40%, protože když to celý dopočteme, tak finále je takové, že možná vybereme víc o pár set milionů, možná vybereme víc o 1,5 miliardy, ale jenom když se podíváme na poslední čísla z roku 2012, tak daň z příjmu právnických osob byla 120 miliard korun a daň z příjmu fyzických osob u podnikatelů, respektive OSVČ, byla 3 miliardy přibližně. A teď připustme, že to celý posuneme o 1, o 2, o 3 miliardy. Víc to tam prostě nevydojíme s prominutím z toho, protože ty firmy musí tu daň platit pochopitelně z nějakého zisku. A všude ve světě platí to, že si ten podnikatel může vytvořit určité nákladové položky, může si zoptimalizovat výsledek. Je to do určité míry výhoda za to, že nese větší riziko, výhoda za to, že když přijde o firmu, přijde o střechu nad hlavou. Je to do určité míry benefit za to, že taky může mít horší a méně komfortní stáří ve smyslu toho, že nebude mít žádné důchody a bude se muset na to stáří nějakým způsobem připravit. A zase se vracím k té spravedlnosti. Prostě respektujme ty, kteří zaměstnávají, respektujme živnostníky, kteří jedou takzvaně one man nebo one woman show, a respektujme ti, kteří pracují, a nesrovnávejme je. To je, jako kdybychom srovnávali fotbalistů, který vydělává hodně peněz, a srovnávali bychom lékaře, který nepochybně je vzdělanější, musí pracovat možná stejně nebo víc ještě než ten fotbalista, když netrénuje a vydělává třeba desetinu nebo setinu z toho, co on má. Tak ale jednak bych chtěl říct jednu věc. Přece to nebyla sociální demokracie, ale to byla systematická činnost ministra Kalouska a předtím pana ministra Tlustého, kteří udělali všechno pro to, aby převalili daňovou zátěž na zaměstnance. To je dokonce jejich politika, protože když se říká, že musíme preferovat nepřímé daně, což jsou jejich oficiální slogany, tak to znamená, že preferujeme hlavní nepřímou daň, kterou je DPH. Skutečně k těm zvýšením došlo, a to poměrně dramatickým, a tím se navalilo to břemeno na toho zaměstnance. Takže ten zaměstnanec nejen to, že musí zaplatit to sociální, zdravotní a tu daň z příjmu fyzické osoby, ale musí také zaplatit tu DPH. Což není vždy nutně pravda v případě podnikatelských subjektů, protože pokud jsou plátci DPH, tak mají řadu možností, jak tu část té DPH převalit do průběžné spotřeby, protože to si budeme povídat, i když to nepřehání, tak jak si veškerá počítačová technika, kterou doma používají, veškeré kancelářské potřeby, a to ještě auto, benzín, a to ještě jsou takový, kteří jsou velmi konzervativní, jsou jiní, kteří tam umí nadspat kdeco. A podívejte, ono to není jenom o nějaké sociální spravedlnosti, ono je to také o tom, že když tohle to uděláte, jako tato vláda udělala, tak si tím zaděláváte na jeden z důvodů hospodářského propadu, protože ten propad toho HDP je v tom, že poklesla domácí poptávka, která byla nedoceněná, a pak se to vrátí i těm podnikatelům, i těm živnostníkům, že nikdo nekupuje jejich zboží a služby. Čili otázka rozdělení daňové zátěže je naprosto legitimní, a já si myslím, že jste zmínil ty paušály, ono je to nespravedlivé i uvnitř podnikatelské komunity, protože jestliže máte OSVČ, tak jsou takové odhady, byť tam nejsou žádná přesná čísla, že pouze asi polovina používá paušály. Druhá, protože prostě má velký obrat, tak se jí to nevyplatí a musí používat klasické účetnictví. Takže vy tu dohodu dáváte, vy tu výhodu dáváte jenom jedné části. A zejména je tam potom ta jedna čtvrtina, protože jedna čtvrtina těch OSVČ používala paušál i v době, kdy byl 25%. A jestliže ona poskočí, předpokládejme, že má zhruba stejnou strukturu podnikání, v okamžiku, kdy se zavede 60%, tak každý čtvrtý dostane obrovskou výhodu, kterou nemají ani ti další, kteří podnikají. Nemluvím teď o zaměstnancích, mluvím o vztahu k jiným podnikatelům. A co se týče toho zaměstnávání, no tak
Tam je přece OSVČ většinou nezaměstnávají další lidi a to je přesně z toho důvodu, o kterém jste mluvil, aby nepřišli o střechu nad hlavou. Od toho máme SRO, kde je ručení omezené, to znamená, že většinu zaměstnanců samozřejmě zaměstnávají právnické osoby, protože kdyby to dělali, tak jim prostě skutečně hrozí ztráta veškerého majetku. Já musím říct, že když jsem kdysi dávno ještě v 90. letech dělal nějaký průzkum pro Světovou banku a byly to střední podniky někde na 150 lidí, tak jsme našli z těch 150, kde jsme dělali dotazníky, jedinou firmou, kde to skutečně ten podnikatel tahnul jako fyzická osoba. Myslím si, že už toho nechal, protože to se běžně nedělá. Jasně, ale stále si to dávají na misky váh. O co vlastně hrajeme? Tak těch podnikatelů OSVČ se dneska odhaduje, že nějakých 800 až 900 tisíc, záleží o tom, pochopitelně podle čeho se to měří, tohle to je podle toho, jakým způsobem odvádí, jestli vůbec odvádí sociální pojištění. Takže připustme, že ty čísla jsou zřejmě správné, je to necelý milion podnikatelů. Tak a teď, když se podíváme, o co opětovně hrajeme. Ti podnikatelé dneska, mnozí z nich jsou skutečně živnostníci, to znamená OSVČka, kteří se rozhodli, že budou dělat nějakou zemědělskou činnost, budou nějakého řemeslníka. Samozřejmě jsou mezi nimi i ty, kteří jsou takzvaně s tuškou v ruce. Těch, kterých se to dneska dotýká, případně ta změna, a o kterých my bojujeme nejvíc, jsou právě ty 60%, 80%, kdy my říkáme na to vůbec nezahejte, protože nejenom, že to nepřinese žádný efekt, ale navíc tady hrozí to, že nastane určitý v úzovkách sociální nesmír v regionech, protože ty řemeslníci, a to je to, co jsem chtěl už vlastně diskutovat před chvílí, pojďme se podívat, kde byly před 50 lety, kde jsou dneska a kde budou. To už není ta síla, která bude přinášet hlavní daně. Podle mýho názoru to jsou ti, kteří zajišťují určitou infrastrukturu v regionech, zajišťují určitý servis, určitý služby. A když to řeknu hodně natvrdo, je lepší, když ten člověk koupí si sekačku na trávu, bude někde sekat na vesnici a dostane za to nějaký peníz, nebo bude dělat nějaký malý řemeslo a neodvede ani korunu na daních, ale nestoupne si do fronty na sociální úřad a nebude žádat podporu. Čili počítejme do toho i, řekněme, ten nepřímý efekt. Ale teď zpátky k těm číslům. Protože vy jste říkal, a teď já vůbec nehájem ani pravicovou vládu, ani nepodporuju v tomto levicovou vládu, my jsme v tom naprosto nestraní. Ale pojďme se podívat na čísla. Ve vrcholu vaší vlády, ČSSD, někdy v roce 2004-2003, v daň z příjmu právnických osob byla přibližně 100 miliard, dneska je 120 miliard, a daň z příjmu v fyzických osob ze závislé činnosti, čili zaměstnanců, byla 102 miliard, dneska je to 120. V zásadě to jsou skoro stejné cifry, kolik vybrala vaše vláda a kolik vybírá tato vláda. V čem se to zásadně odlišuje, je, a s tom s váma souhlasím, v daní přidané hodnoty, to vlastně dělá ten disbalans, který v tom je, a s tím taky dvakrát nesouhlasím, protože pochopitelně to i na ty menší podnikatele nedopadá úplně dobře. A ano, uznávám, je zde i disbalans té daně z příjmu fyzických osob, čili těch OSVček, který dělá někde okolo 17 miliard. To přesně i na základě přiznání, protože oni tam jsou jenom OSVČ, ale na základě jiných zákonů. Jasně. Ale teď pozor, tenkrát to bylo mimo jiné i proto, že se připravovala, dokonce už myslím, existovala tenkrát ta povinná 20 tisícová minimální odvod, ten v tom nějakým způsobem zahýbal, ale znovu, o čem se v tuto chvíli bavíme? Bavíme se o možná 2-3-4 miliardách na celkový výběru daně, který je skoro 600 miliard korun. Má to vůbec význam? Když se podíváme na to, že 4 největší banky vydělaly skoro 50 miliard korun, tak tam ještě posuneme o 0,5%. Tak jsme tam, kde jsme, když posuneme 800 tisíc živnostníků. No tak především se s tím posledním, no tak to je samozřejmě také jeden z našich návrhů je, že daň z příjmu právnických osob pro firmy, velké firmy v oligopolních prostředích, což je finanční sektor, energetický sektor a telekomunikace, by měla být 30%, protože tam se skutečně daňový poplatník podílí málo na těch enormních ziscích bank například, které nemají jaksi dostatečnou konkurenci z mnoha různých historických důvodů. Další věc, kterou bych chtěl říct, že já si paradoxně myslím, že strukturu firem by měl primárně určovat trh. To je, jaký je poměr v velkých, středních a malých firem. A nemělo by tam být moc toho sociálního inženýrství, který tím, že jim vyrábí určité stimuly, tak je tlačí do určitých forem.
A to je tady určitý problém. A samozřejmě o tom, co udělat s těmi OSVČ, kteří vydělávají, dělají tu reálnou činnost, a tak to bych souhlasil s tím, že ty by měly být až na nějakém dalším místě, protože ty samozřejmě, že ty největší daňové úniky jsou u těch, kteří žádnou reálnou činnost nevykonávají, protože když už jste exekutor nebo softwarář, tak jako pokud byste účtoval skutečné náklady, tak vám toho za stolik nezbyde. Na rozdíl od těch osob, které se musí zabývat skutečnou činností. Rovněž si dovedu i představit, že pro ty osoby, kde je ta alternativa, že buď má nemoc skvěle fungující OSVČ, anebo že je nezaměstnaný, tak si dovedu představit, že tam pro ně bude existovat nějaký program, který zajistí, že bude toto preferováno. Ale na druhé straně, jako ne všichni jsou neúspěšní. A ty, co jsou úspěšní, tak by měli ty daně platit. Protože oni, když pojedou na tom modelu, na který taky funguje, že když máte dvě děti, a tak si spočítají, že veškeré při příjmu do 800 tisíc, to tak vychází, tak platí nulové daně. A navíc nevydává faktury nebo aspoň potvrzení o příjmu. A platí často jenom minimální sociální a zdravotní pojištění. U toho zdravotního pojištění je paradoxní, že ten náš systém nejvíce preferuje ti, kteří přispívají málo, protože ty mají ten koeficient mezi těmi penězi, které tam vloží a dostanou, často větší než 100%. Ale přesto i v tomto systému se řadě z nich může stát, že půjdou v důchodu na sociálku a budou si žádat o dodatečný příjem do nějakého minimálního příjmu, který je určen podle počtu osob žijících v domácnosti. A znovu podotýkám, pokud je to objektivní situace, že ty lidé nevydělávají, tak nechť dostanou tu sociální dávku, ale horší je to, když ty lidé vydělávali, neplatili a pak jako... To uznávám, to je úplně horší, ale teď mi to spíš chvíli připomínalo, jako kdybyste byli spíš z pravicové vlády, protože říkáte, nechme trh fungovat, a to my plně podporujeme. Nechme fungovat trh, moc do něj úplně nezasahujme, a když, tak ne tím, že těm neúspěšným, to s váma plně souhlasím, naliju nějaké peníze, to prostě akorát vyhazujeme peníze z okna, ale vytvořme spíše těm úspěšným možnosti dalšího růstu. Jinými slovy, přeloženo do češtiny, podpořme výkonnost a nezatěžujme je vyššíma výdajema, protože to bude jenom prostě začarovaný kruh, kde budou klesat, ale dojde to jednou na určitou podlahu a už nebudou moc níže jít. A to je přesně ten systém, který my říkáme. My neříkáme, dávejme víc peněz do ekonomiky. Dokonce já bych byl i obezřetnej o tom, že by se měly vytvářet státní stimuly, protože si dovedu představit, že prostě, nebo nedovedu, víme všichni, že prostě musíme udržet nějaký zdravý rozpočet. Ta země by se neměla příliš zadlužovat, není na tom z tohoto pohledu úplně špatně. To znamená, nemůžou si ty peníze projíst a nemůžou se prohýřit. Ale tím, že se umožní těm firmám růst a řekněme výhodní se daňově, to si myslím, že naprosto regulérní a naprosto správný. A pokud jsme ty nejmenší zvýhodnili dneska ještě víc, já myslím, že se vůbec nic nestane, ten státní rozpočet to vůbec nepozná. Naopak se domnívám, že sekundárně může nastat to, že ta nezaměstnost bude přece jenom lepší z tohoto pohledu. No, má to ten jeden problém v těch normálně fungujících zemích, řekněme té E15, například mají velkou spoustu pracovních poměrů na zkrácenou dobu. U nás je nemáme, protože to všechno je nahraženo nějakou tou jinou formou. Je tam dohoda o provedení práce, dohoda o pracovní činnosti, nebo je na nich požadováno ten živnostenský list.
A tam ty zisky toho překlopení toho pracovního poměru jsou obrovské. Dneska podle mého názoru, což možná bude překvapivý názor, penzijní systém neohrožuje ani tolik druhý pilíř, který zřejmě brzy zajde na úbytě a dokonce pokud nastoupí sociálně demokratická vláda, tak nebude muset s ním nic dělat, protože ho nejprve skoncentrují a pak transformují sami penzijní fondy. To je se tam, zdá se, moc lidí nepřihlásilo a zřejmě ani nepřihlásí, ale tam je to potenciální riziko z tohohle toho švart systému. To přece neustále vytváří pobídku měnit ty zaměstnanecké poměry na ty, řekněme, méně hodnotné. A to je napětí, které v té ekonomice je naprosto nežádoucí a nemůže vést k dobrým výsledkům. Na druhé straně není realistické, aspoň ne krátkodobě, byť dlouhodobě, by se o tom mohlo uvažovat, že by se snížily odvody pro zaměstnance, protože v tom okamžiku by se ještě více propadl penzijní systém a byl by v problémech zdravotní systém. A tak pravicový ministr za TOP 09, pan Heger, mluví o tom, že by se mělo zvyšovat odvody na zdravotní pojištění, protože mu jeho systém nevychází a začíná se dostávat do deficitu a rezervy jsou projedeny. Protože já musím podotknout, pokud náhodou budu tím ministrem financí, tak já musím zohledňovat daleko více věcí a je tam zodpovědnost za fungování veřejných financí v širokém slova smyslu. Ale chtěl jsem říct ještě jednu věc. Jako my bychom rádi, kdyby se podařilo aktivovat jednu instituci, která existuje, ale která nevyužívá svůj potenciál, ale která je zbytečně malá. A tou institucí je ČMRZB, jako, což je dneska již státní banka, protože došlo k vykoupení 30% podílu soukromých bank. Ta banka má univerzální licenci a mohla by fungovat daleko více, dělat tu podporu malých a středních podniků. A tam přes pákový efekt bankovního systému, kdyby tam stát vložil dodatečný kapitál, tak může poskytnout daleko více úvěru, s tím, že by v zásadě mohla dělat to, co dělá, akorát ve větším měřítku, to je poskytovat garance ale dotace, ale pouze na snížení úroku, aby prostě ty úvěry byly přijatelnější pro ty firmy. Na čem zhruba se asi určitě shodneme, to je standardní celoevropský nástroj, není to jenom u nás. Určitě tohle to podpoříme všemi deseti, protože čím zhruba skutečně míří na ty nejmenší, pokud ty peníze bude dávat, a to je to, co nám se líbí, nebo co si myslím, že je spravedlivý, dávat na záruky. Já si nemyslím, že by čím zhruba měla být ta, která bude poskytovat úvěry přímo, to nedělit komerční banky, ale ten polštář mezi tím státem a tou komerční bankou může krásně ta čím zhruba vytvořit, protože pochopitelně komerční banky chtějí do zajištění, je to pochopitelné, tlačí na menší firmy, aby tam dávali svůj vlastní majetek nebo je nutí k tomu, aby zvedli ekvito, aby zvedli vlastní kapitál. To znamená, pokud tam ta ČMZRB v tomto bude sehrávat svoji roli a bude to růst, všemi deseti to podepíšeme, protože to je dobrý nástroj. Co se týká švart systému, já mám ten dojem, že se z toho vytváří, a popravdě řečeno nejenom teď opozice, ale i současná vládní koalice, zbytečnou mantru. Dělá se z toho velký humbuk a když se nakonec došlo na lámání chleba a vytvořily se teda ty systémy, kdy s proměnutím tedy lítal prostě kontrol po každý stavbě a díval se, jestli to kladívko je podepsáno tím majitelem firmy, anebo tím, kdo vykonává tu práci, tak se nakonec zjistilo, že pouze u pár desítek činností nebo aktivit ty lidi pracovali na švart systém. Pochopitelně, švart systém není úplně čistá cesta, to víme všichni. A aby jsme si rozuměli, my nejsme proti potírání takzvaného švart systému u firmy, která je, dejme tomu, reklamní agenturou, má 40 zaměstnanců a 40 z těch 40 zaměstnanců pracuje na švart systém. To je skutečně špatný a to je třeba proti tomu tvrději. Na druhou stranu, firmy, které pracují v sezóně, ať už to jsou lesníci, ať už to jsou stavaři, kdokoliv jiný, tak obvykle nemá jinou možnost. A když říkáme, potírejme švart systém, tak současně říkáme A, tak za B říkejme, co tedy uděláme s tím zákoníkem práce, aby ti zaměstnavatelé měli ještě větší volnost. Nechci zase říkat tu frázi spružněme ho, ale
opět budou mít potom chuť zaměstnávat, budou vůbec ty lidi zaměstnávat, nebudou si hledat zase nějakou další kličku pro to, aby toho člověka nemohli zaměstnat. Já s váma souhlasím v to, že u nás nefunguje na třetinu, na čtvrtinu, na polovičku v pracovní úvazky. Je to jeden z největších problémů, když to srovnáme třeba s Evropskou unií. Dobře, ale potom teda toto změňme a bude šance, že těch lidí pracujících na švart systém bude o něco méně, ale nemůžeme jenom říct prostě švart systém potírejme. To je politický gesto, nic víc. No, já teda doufám, že si rozumím v tom smyslu, že není tam úkrok stranou, který provedl předseda vlády, který po dlouhém zkoumání švart systému to definoval jako práci na černo, což samozřejmě tak nikdy nebylo myšleno. A já si říkal, že práce na černo je u nás nevýznamná. To já si myslím v zásadě taky, byť je tam samozřejmě ten klon té práce na poločerno, to je ta minimální mzda doplácení. Co se týká tohodle, jaksi, aby ty lidi byli zaměstnáni, no, to samozřejmě ta definice, jako kdo ještě spadá do švart systému a kdo už tam není, ona není úplně jednoduchá, protože v některých profesích je to skutečně složité, protože do lesnické firmy, když přijde ten lesník s vlastní motorovkou, tak je jednoznačně živnostník, a když tam přijde bez motorovky, tak je zaměstnanec. Že jo? A teď samozřejmě jsou s tím nejrůznější hry. Mělo by se, myslím, používat to, co se dělá v některých zemích, že se podívá ten berňák, jako kolik má těch klientů. No a pokud je zjevné, že všechny faktury jdou na jednu právnickou osobu, tak je zjevné, že zakrývá pracovní poměr. Ale a co se týká toho sezónního zaměstnání, tak já si myslím, že teď by došlo i k určitému pokroku. Pracovní poměry na dobu určitou jsou možné, a dokonce i s řetězením, a když je bez řetězení, tak už vůbec tam nevidím žádný problém. Samozřejmě potíž je v okamžiku, a tam jsme se dostali, že když to dělají všichni, tak jaksi ten, který to nedělá, je ve složité situaci. Proto také jedním z nejaktivnějších podnikatelských subjektů, který bojuje se švart systémem, jsou družstva Coop. Ty družstva Coop nemůžou jen tak ty lidi, co pro ně pracují, jako zaměstnat na živnostenský list, kdy se dostávají do obrovské soutěžní nevýhody vůči těm, kteří takto nefungují. Dobře. Nehledě to, že neplatí DPH, protože to je další problém s tím spojený. Dobře, když se teda vrátíme se okruhem k takovým těm třem hlavním tématům, který jsme říkali, prorůstové opatření, tak shodli jsme se na podpoře investic. Víceméně si myslím, že jsme schopni najít určitý styční body i na v tom, aby byla chuť zaměstnávat a chuť pracovat. Teď mi řekněte úplně natvrdo, když budete ve vládě, jak vzbudíte chuť platit daně, anebo aspoň nemít fatální nechuť zde ty daně neplatit. A jsme zpátky u toho německého modelu, který pochopitelně zatěžuje ty firmy více daňově, ale ty firmy v mnohým platí daně, když ne rádi, tak s respektem k tomu, že zabezpečují další generace, s respektem k určité solidárnosti. A to je to, kde tady z mého pohledu stojí prostě popravěčeno ani ne vinou této vlády, možná ani ne té předchozí, to je prostě dlouhodobý stav. Ta Pink Floydovská zeď mezi tím, komu se říká stát, a mezi tím, komu se říká spotřebitel nebo podnik, kdy ten stát říká, dělej si, co chceš, a mě dej pokoj, já nějak přežiju. A ta firma logicky říká, já přežiju, ale nic si taky nikdy nezaplatím. A teď se to má nějakým způsobem přibližovat. A pokud budeme ty daně zvyšovat, a jak vaše vláda, tak vláda současná v tom celkovém zatížení, což jsem před chvíli deklaroval, ty daně fakticky zvýšila, nejenom DPH, platí se více na daní z příjmu, v celkovém teda objemu se vybere více daní z příjmu, a jedině ta daní u těch OSVček, tam uznávám, ta poklesla, tak mi řekněte, jak toto uděláte, aby ty firmy byly ochotné tu daň vůbec platit? To je nepochybně největší výzva, a první, co musíme jako zlomit takovou tu ideologii, která tady panuje, že je nejlepší je platit co nejmenší daně bez ohledu na to, co to udělá s veřejným sektorem. Jako to už jsme dopracovali k tomu žalostnému stavu státní a veřejné správy. A to, co zoufale potřebujeme, je, aby začala debata,
Já jsem proto velmi, velmi podporoval tu možnost pro municipality, aby měli možnost zvyšovat daně z nemovitostí. A tam já vidím, jakože je dobrý začátek pro to debatovat, že když budeme platit vyšší daně z nemovitostí, tak co za ně dostaneme. Na té obci je to významně přehlednější a některé obce to dělají. Bohužel jich je málo. A samozřejmě ta největší výzva spočívá v tom, že potřebujeme tuhletu debatu i na národní úrovni, kde už to začíná být daleko komplikovanější, protože samozřejmě, když vláda bude chtít větší daňovou kvotu, tak musí sdělit, co za to dodá a dodat to. To znamená fungující státní veřejnou správu a vůbec, jak se tomu vznešeně říká, ten governance, který je v tuto chvíli žalostný. A je to, připouštím, hodně těžké, protože oproti tomu tam stojí ta nevyřčená, podle mého názoru, patologická společenská smlouva, jako vy si neplaťte daně a za to nám nežvaňte do toho, jak vládneme. A to já myslím, že je třeba zlomit, protože bez toho se naše země nebude dobře rozvíjet. Teda. Dobře, a shodneme se třeba aspoň teď na ty věci, že na tom balíku 600 miliard daní, neberu sociálku, neberu zdravotní, kdy gro v podstatě 500 miliard z toho dělá daň z příjmu právnických osob, daň z přidané hodnoty a daň z příjmu osob ze závislé činnosti. Když ještě k tomu vezmu, a teď to je nějaký odhad, mezi 30 až 80 miliardy jsou daňové podvody, ale skutečně toho velkého kalibru, že skutečně jsou nastrčené bílé koně a tak dále, a to vůbec jsme se k tomu nedostali. Tak diskuze o 1, 2, 3 miliardách, jinými slovy v podstatě o dvojnásobku toho, co by měly odvádět osoby samostatně výdělečně činné vůči dnešku, že to je marginální záležitost. A že když o tom se bude ještě rok, dva diskutovat, tak se akorát rozčílí 800 tisíc podnikatelů, kteří jim zase přibude nějaký administrativní akt, že budou muset prostě přehodnocovat, jestli povedou paušály, nepovedou paušály. A ve výsledku, o tom jde, mi nejde o tu politickou diskuzi, to já celkem rozumím. Ale jde mi o ten výsledek, aby jsme prostě nevyvili děcko i s vaničkou a ve finále si zamneme ruce a ušetříme 1 miliardu korun. No tak především já bych chtěl říct, že samozřejmě otázka podvodů z DPH je velmi významná a je to v desítkách miliard a bude to velká priorita té vlády, protože tohleto nejde, aby sem jezdili desítky kamionů s benzínem a nebylo za ně placeno DPH. Na Slovensku se Ficová vláda velmi snaží a dokonce oni se snaží o online zasílání faktur, tak aby ten berňák na to mohl skočit co nejdříve. A nepochybně to bude priorita, ale a doufám, že bude dosaženo určitého úspěchu, ale znovu podotýkám, ten problém těch lidí, kteří platí daň na základě přiznání, to je ta přesná definice, já si nejsem jistý, jestli je tak malý, protože ono to ještě nedávno, ještě za Topolánka, dokud to ještě jak tak fungovalo, bylo někde ke 20 miliardám, to tam někde máte, to číslo. 17 miliard bylo nejvíc, dokonce bylo ještě 24 miliard, no. Máte pravdu, někdy v roce 2024, 2025. Ale počkejte, no. Ale to teď o tom se nehádejme. Přece já jsem se snažil vysvětlit, on je to problém totiž nejenom, ono nejde jenom o ty současné peníze. Když to takhle ponecháme, tak nám bude odcházet každý rok procento zaměstnanců do nějakých jiných, budou z nich živnostníci nebo dohody o provedení práce a my budeme přicházet o další peníze v tom systému. Čili my potřebujeme zabránit té erozi, která tady velmi, velmi reálně hrozí. A to je, v tom je problém tadyhle to. Kdyby, řekněme, tak jako my jsme teoreticky mohli říct, že tedy nebudeme aspirovat na nějakých 10 miliard, které by to mohlo být, jenomže tady nekonání může znamenat prohloubení problému. Ale ono se to neděje, protože když se podíváte ty poslední 4 roky, kdy uznávám, že ty paušály jsou výhodnější, tak se vybere na daní z příjmu fyzických osob, ze závislé činnosti se vybere dokonce více, není to teda v řádech více, ale je to v řádu jednotek procent více. A ty lidé
naprosto jednoznačně podle statistik posledních prostě neposilují ten podnikatelský sektor. Spíše je to opakem, prostě čím dál tím lidi chce jít podnikat, obávají se určitýho rizika. Ta krizová doba jasně ukázala, kde je ten rozdíl mezi takzvaným zabezpečeným zaměstnáním a kde je ten rozdíl mezi tím podnikatelem. Mnozí skutečně přišli o střechu nad hlavou. A stejně tak argumentovat tím, jak to tady bude, až budou v důchodu, ano, to je vážný problém. Může to nastat tak, jak říkáte. To znamená, že ti lidé budou v podstatě ve stavu nouze a budou žádat o různé sociální podpory. V drtivé většině ale, a teď to samozřejmě může být diskuze, jestli tak je nebo ne, to takhle nebude. Ty lidi velmi dobře ví, že se budou muset zabezpečit nějakým způsobem na stáří a se zabezpečí tím, že si pořídí nějakou nemovitost a pak ji prodají, nebo tím, že prostě firmu předají svým dětem a ty děti nějakým způsobem budou částečně živit. To je věc druhá, ale já bych se nebal toho bankrotního modelu těch fyzických osob, kteří se dostanou prostě za 20, 30, 40 let do důchodu. Je to jejich zodpovědnost v každém případě. Já se obávám, že pak budou demonstrace před Strakovou akademii, že mají nízké důchody. Oni se ty signály už objevily dneska a to teprve nabíhá. Já se domnívám, že ten důchod, který je dneska, tak toho podnikatele stejně nepřesvědčí v tom, že ho uživí a on bude muset prostě zabezpečit jinou formu. Ale to je diskuze, to dneska těžko říct, co bude za pár desítek let. Já bych byl spokojen, kdyby jako, že optimální by bylo, kdyby aspoň platili tolik, že jim to zajistí ten minimální důchod, to sociální minimum a nemuselo to být přesunováno na jiný systém. Ale já bych chtěl říct ještě jednu věc k tomu penzijnímu systému, tomu prvnímu pilíři, toho průběžného financování. Protože mě občas chodí takové e-maily, jako že je třeba se starat o ty velké podvody a pak nebude problém. Ale on ten systém je přece trochu jiný. Jako. Ten, kdyby fungoval, tak tam odvádí v podstatě jenom fyzické osoby, přičemž je tam daná jasná horní hranice 14% průměrného platu, kterou stanovil ústavní soud a s kterou žádná vláda zřejmě nic neudělá. My se na to rozhodně nechystáme. Takže je tam jasně stanoveno, co je maximum, toho nějaký redukcí vypadnou nějaké důchody. A když tam ty peníze nejdou, tak to není, tak je to čistě v rámci toho systému, že někdo tam musí zaplatit dodatečné peníze. A jo, tomu rozumím, na tom se asi shodneme. Jo. Otázkou je, jestli prostě ten vyšší výběr od těch OSVček to vezme. Pojďme ještě teda, jestli můžeme k těm korporátům nebo k těm velkým společnostem, protože na nich do zásadní míry závisí to, jak se budou vůbec vybírat daně. Když se na to podíváme za ty poslední 4-5 let, tak ta tendence je spíš lepšící se ve smyslu toho, že platí o něco více. Je pravda, že takový ty krásný roky roku 2007-2008, kdy se platilo 150-180 miliard, jsou prostě pryč, ale popravdě řečeno to taky bylo díky tomu, že v roce 2005-2006 se poměrně dobře dařilo. Víme, že rostlo HDP, já nevím, více jak 5%. V dané chvíli vy tedy budete navrhovat to, aby korporátní daň zůstala stejná, nebo aby se zvýšila, nebo aby se zvýšila pouze pro některé subjekty, které jsou částečně regulované. Aby se zvýšila o 2 body na 21 pro všechny a pro ty vybrané subjekty z těch třech oborů s oligopolními charakteristikami, to znamená finančnictví, telekomunikace a energetický sektor na 30%. Že by byly dvě sazby. A samozřejmě je to dáno zhruba touto úvahou. Daň z příjmu právnických osob není regulována Evropskou unií a každá země si ji může v zásadě stanovit volně a jsou velmi různé, řekněme, nějakým od 10 do 33%. A my si myslíme, že pro Českou republiku je těch 21% únosných, tak aby nestratila konkurenceschopnost. Zvýšil se přece jenom tlak, že už to není, co to bývalo. Součástí balíčku Kypro bylo aspoň mírné navýšení také korporátní daně, tedy aspoň pravda na tom Kypru na 12,5% z 10. A co se týče druhé věci, tak tam je to prostě o tom, že tady není úplně, řekněme, když to řeknu eufemisticky, není úplně dokonalá regulace těchto odvětví, které by
jak si kompenzovala to, že ty trhy mají daleko k dokonalé konkurenci, velmi, velmi daleko, a tudíž jsou tam dosahovány mimořádné zisky, které často odchází do zahraničí. Teď zejména v případě bankovního sektoru dneska v uvozovkách spořitelna živí DRST a komerční banka významně přispívá Société Générale, a tak jako si myslíme, že by se na to mělo víc podílet český daňový poplatník, když už tam ty peníze zaplatí například skrze bankovní poplatky. Na druhé straně samozřejmě nesmí to být nějaké příliš velké výši, ale nemyslíme si, že by nutně tohle to byla ta výše, která by vedla k nějakým dramatickým krokům. Tak popravdě řečeno, jakožto zástupci těch menších bychom teď mohli zatleskat a říct si fajn, tak hlavně to neberte těm menším a seberte to těm velkým korporacím. Z toho pohledu, co jsme se bavili o tom výběru daní, si myslím, že to je rozhodně účinnější a hlavně jednodušší cesta. Na druhou stranu, jsme v tržním prostředí a není to trochu daň za úspěch? Bude potom snaha, aby zde někdo byl skutečně úspěšný, nebude spíš snaha potom to stejně optimalizovat na to, aby to snížili vyššíma provozníma nákladama, aby to snížili vyššími osobními náklady, aby to zvýšili přes, nevím, třeba i možná finanční náklady, znamená, že se napůjčují peníze across Europe. A výsledek bude ten, že stejně odvedou víc. Ale to je spíš jenom otázka do diskuze. Já to neumím posoudit. No ne, tak to samozřejmě se vždycky debatuje a samozřejmě implicitně je zatím schována otázka, jaký je průběh Lafferovy křivky, jako a na které jsme straně. A poctivá odpověď je, že my to bezpečně nevíme, protože ekonometricky se strašně špatně ta křivka odhaduje, protože je málo dat, je málo těch pozorování, které by v různých bodech to změřili. A já si myslím, že to je na té straně pravé, takže pardon, na té straně levé, takže to povede ke zvýšení výběru. Já se obávám jedné věce. Za posledních 10-12 let stoupl výběr daní všech z přidané hodnoty, daň z příjmu, daň z, myslím tím, z příjmu právnických osob, ze závislé činnosti, já nevím, 80%. No, to je docela velký číslo. Když to, se na to podívám, někdy v roce 2000 se vybralo 329 miliard a teď je to 583 miliard. Z čehož jenom to DPHčko činí skoro dvojnásobek. A otázka je, jestli to, prostě, ne, kdy to bude takhle, mít ten strop. Ne, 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 takhle se to přece nedá měřit. To se měří složenou daňovou kvotu vůči nominálnímu HDP. Teď to víte, ne. Tak to, když roste HDP, tak jako důležité je ten podíl těch daní. Na rozumím tomu, ale přesto je to skoro 80%, kolik to zrostlo. To je prostě velká sazba. Ale znovu opakuju, tam je zásadní to vůči jakému produktu. Takže čili to taky znamená ve většině případů, že daleko více vydělali, jako, protože na to musí mít ty zisky, že jo, když to stoupá. Takže jo, to je přece, když to víte, to je daňový základ krát sazba. Když daňová sazba klesá nebo stagnuje, tak musí stoupat daňový... Obytelně, to je základní ekonomické pravidla. Tomu rozumím, jenom abychom si to krásně vždycky neokomentovali, ale nakonec prostě jsme se nedostali do pasti toho, že si daně budeme jenom platit a v finále ty firmy nebudou mít chuť investovat. A to je to, kde jsme vlastně úplně začali. Tak jako přece ten problém, ty grafy nemám, ale ten naprosto zásadní problém, když se podíváte na takový graf, který se tolik neukazuje, a to je český HDP v nominálním vyjádření. To znamená v běžných korunách. A tam potom zjistíte smutný fakt, že stále největší byl v roce 2008. A od té doby se to propadlo a ještě se to nestihlo vrátit. A podotýkám, že výběr daní jde z nominálního HDP než z toho reálního. Čili tam je problém, že neroste ekonomika. Dobře, tak teď jsme si nějakým způsobem řekli, jaká je stávající situace, možná jaká bude za rok nebo za dva, pokud budete u vlády, ale kde podle vás, teď se vás neptám ani jako opozičního politika, ale jako ekonoma, kterého já osobně respektuji, kde vy vidíte v budoucnost zemí, jako je Česká republika, to znamená menší středoevropská země, která dneska stále je, a to je dobrá zpráva, závislá na průmyslu, to znamená závislá na inženýrské dovednosti a závislá na faktické práci, nikoliv pouze na službách. Kde vy vidíte v pozici takovéto
společnosti a takovéto ekonomiky za 10, za 15, za 20 let? No, já bych to rozdělil možná na dvě části. První věc je, jak bude fungovat jaksi sociální soudržnost v naší zemi a jak bude fungovat politický systém. To, co mě osobně znepokojuje, je, že politika začíná být stále více marketing. Není to ani tak o tom, jak silné jsou politické strany a nebo dokonce několik mají příznivců, ale spíše kolik agentur jsou schopny najmout a jak přesvědčí ve veřejném prostoru. To potom samozřejmě vede k častému třídání rychle vykvašených subjektů. A to není nic dobrého, ale já doufám, že se čeští voliči v příštích volbách poučí aspoň do té míry z těch voleb minulých, že nebudou volit nevyzkoušené subjekty, protože by se tam mohly dostat nové věci veřejné. A co se týče toho ekonomického výhledu, tak já si myslím, že o tom je třeba zcela vážně diskutovat, protože naše země čelí té globalizační výzvě, kterou se do určité míry dočasně vyrovnala tím, že se stala zemí, kde nedošlo k dezintegraci průmyslu a k jeho poklesu významu, což se stalo na západ i na východ od nás, byť z různých důvodů a s různým průběhem, ale musí přemýšlet, jak bude fungovat v tom složitém, otevřeném světě za těch 20-30 let. A podle mého názoru dlouhodobě je jediným řešením udržet konkurenceschopnost, což znamená primárně udělat něco se vzděláním, které bohužel se po roce 89 vyvíjí spíše negativním směrem a nedodává ty lidi, kteří jsou schopni obstát v té globální soutěži. Myslím si taky, a to já, byť to může vypadat jako okrajová věc, já si myslím, že bychom si měli vzpomenout, že jsme nejzápadnější slovanská země a použít imigrační politiku kanadské provincie Quebec, která systematicky získává vysoce kvalifikované mladé a vzdělané lidi, protože tento typ přistěhovalců nebere pracovní místa místním, ale naopak je spíše vytváří. A tohle je obrovská šance. Některé vysoké školy soukromé, které už jaksi neměly dostatek studentů, tak zjistili, že ti studenti, kteří fungují na bázi nějakého slovanského jazyka, jsou schopni se tu češtinu naučit za 3 měsíce během prázdnin a můžou v podstatě nastoupit do té školy bez ztráty školního roku. A tam, jako není to samozřejmě úplně korektní vůči, řekněme, zbytku slovanského světa, ale bylo by to nepochybně pozitivní pro naši zemi, protože ten úspěch v tom globalizovaném světě je závislý právě na té schopnosti prosadit se a mít kompetentní lidi. No a jinak já si myslím, že budeme fungovat v rámci Evropské unie, kterou, jak pevně doufám, vyřeší svoji současnou krizi, ale to, že jsme součást Evropské unie, by nám nemělo bránit v aktivních vztazích, a to nejenom hospodářských s těmi významnými zeměmi, které jsou mimo, ať už jsou to země BRICS, a z nich především Rusko a Čína, a tím získává další příležitosti, protože ta výzva té Číny je obrovská a mnoho lidí si neuvědomuje ten základní motor té Číny, to je něco, jako tady bylo v 50. letech za kolektivizace. Protože kolektivizace primárně byla ne o tom, že ze soukromých rolníků udělali družstevní rolníky, ale o tom, že
ti lidé přešli ze zemědělství do průmyslu. A přechod ze zemědělství do průmyslu znamená obrovský příjmový vzestup pro ty lidi, obrovský civilizační vzestup. A tohle to probíhá v Čínské lidové republice, kdy oni nějakým tempem 10 milionů lidí ročně udělají z těch rolníků průmyslové dělníky. A to samozřejmě je potenciál, který tu Čínu ještě nějaká léta požene, protože oni jsou teprve v půlce cesty, pořád ještě půlka čínského obyvatelstva je na venkově a za docela v obtížných podmínkách tam žije. A této výzvě musíme čelit. No, vy jste to sám řekl, že vlastně se z politiky udělal dneska jeden velký marketing. Popravdě řečeno, za to je vynesete částečně odpovědnost, ale zase ku vašemu prospěchu, ono je to všude na světě, ono to není jenom v České republice, já neznám politika, neznám zemi, kde by to nebylo marketingu a určité míře populismu. Což je ale, co je dobrá zpráva nebo lepší zpráva, je v tom, že ta celková celosvětová integrace, která určitě nezačala trošku zbrklou integrací Evropské unie, ale skutečně kobercovým náletem nadnárodních firem a ta globalizace je naprosto patrná, protože to není zdaleka jenom o Evropské unie, do určitý míry berou lokálním politikům, a když už se podíváme na integraci Evropské unie, tak to je patrný, lokálním politikům nástroje z rukou, což si tam myslím, že není vůbec špatný, protože dneska mnoho zákonů se tvoří na půdě Evropské unie. Tím pádem vlastně říkáme, budou mít lokální politici o něco menší moc, přesune se to do větších celků, než by to bylo úplně nejlepší, než by to bylo absolutně spravedlivé. Ten, řekněme, takový ten kupecký nebo takový ten trošku rexlácký lobbying se vymění za institucionální lobbying, někdy je lepší ten, někdy je lepší onen, ale toto všechno spíš směřuje k tomu, že lidé budou věřit víc sami sobě, budou věřit vlastním dovednostem, firmy budou věřit více vlastní výkonnosti, méně tomu, jestli jim ten či onen politik zvedne daň o 5%, o 2% nebo o 3%. Takže si myslím, že ta celková integrace z tohoto pohledu je spíš ku prospěchu věci, protože ty lidi si daleko více uvědomí, že ten úspěch, a teď se bavím o firmách, jim nikdo neuhraje, ten se prostě musí uhrát sami. No, s tím, že to o té integraci se nechá než souhlasit, samozřejmě, že to vede potom k tomu fenoménu, že ten premiér takové země středně velké, jako je Česká republika, se bude v budoucnu, pokud se tak nechová, chovat jako spíše starosta New York City, než premiér samostatné země. Ale já bych si nemyslel, že i když to bude ten primátor, tak že jeho úkoly jsou zanedbatelné. Naopak, on se musí postarat o mnoho věcí, a jaksi o pořádek ve všech toho smyslech toho slova, o to, aby fungoval školský systém. A možná to bude mít méně nástrojů, než bylo v minulosti. To nepochybně tak bude. Zároveň jako je samozřejmě důležité vlastní přičinění, jako jak jednotlivce, ať už podniká nebo nepodniká, firmy, ale podotýkám, jako to bylo, jsme si naivně mysleli někdy po roce 89, že se vyhodnocuje, že když někdo přijde například k nadnárodní společnosti žádat o práci, takže ho budou hodnotit jenom podle toho, jaký je jeho osobní schopnosti, jeho osobní výkon. Brzy se zjistilo, že pokud pochází z nějaké země, tak že dostane vyšší plat a i při stejném, nebo dokonce občas i nižších schopnostech, než je to. Čili ono také záleží nejenom na vašem osobním výkonu, ale taky na jakém obci žijete a v jaké zemi žijete. Byť samozřejmě ne tolik jako v minulém režimu, ale do určité míry ano, protože pokud žijete v obci, která zbankrotovala, protože jste se nestaral o to, kdo to tam vede, no tak samozřejmě nemáte veřejné služby na té obecní úrovni, které očekáváte. No, jinými slovy, nemusíme mít podle vás z čeho velkou obavu? Tak svět se potýká s řadou nejistot a tvrdit, že nám nic nehrozí, by nebylo úplně zodpovědné. Na druhé straně občané mají zcela legitimní očekávání, že by vlastní vláda měla pomoci a snižovat míru nejistoty. Což se bohužel nedělo. A já na to mám ten příklad, který jsem, nebo ten analogický problém, který jsem řešil jako
ministr zemědělství, kde vypukla ptačí chřipka a lidé dostali strach a konzumovat kuřata. A tak přišel zástupce prezident agrární komory a řekl, že tady musíme jít před kamery a sníst tam ty kuřata a přesvědčit české spotřebitele, že není problém v konzumací kuřat. Tak jsme to udělali s panem Velebou na Popeleční středu a skutečně čeští spotřebitelé nepřestali konzumovat ty kuřata. My jsme nevyřešili všechny problémy těm producentům, protože co se stalo v té době, italští spotřebitelé spanikařili, začali konzumovat něco jiného a italští exportéři za dumpingové ceny sem tlačili ty svá kuřata. A my jsme ten problém nevyřešili, ale aspoň jsme ho zmírnili a rozhodně jsme ho nezvětšili. A já si myslím, že to je to, co má občan, volič právo očekávat od své vlády, že ten problém nebude zvětšovat, ale bude ho zmírňovat. Tak já doufám, že když u té vlády budete, že nám ty daně nezvětšíte a že spíše těm podnikatelům ulevíte. Tak jo, děkuji. Já vám skončíme.